hezký počasí, tak... Je to tak, jo? Nebo to je nějaký vtip tady? To... Prší. Je to taková vzpomínka na, na naše Big Beatové začátky. Že my jsme měli Big Beatové začátky, ale konce už takový nejsou. No. Přátelé, abych vám nezůstal nic dlužnej, jo, tak dnešní koncert se jmenoval Chladno, ale jasno, stejně jako tady naše nejnovější první debutový CD za blbejch 50 zlotých, no. Na západě za to chceme 50 euro, jo, jako, ale hod, musím uznat, že potřeba tomu jít nějak naproti, takže 50 zlotých. A je hezký, jo, je to dvoj CD, je to barevný, takhle tady vzadu jsou napsané ty písně, to tam všechny jsou, no to konec konců uvidíte, až to budete mít doma. No. No je limitovaná. Máme dvě. Tak děkujeme moc za hezkou atmosféru, byli jste senzační. Děkujeme zvukaři. Je nějaký zvukař? To je samoobsluha, jak se řekne samoobsluha? Každý, když jsme někde hráli, tak byl dusný vzduch a holky se smály. A my jsme poslední chodili spát. Všude tam, kam jsme přijeli, tam jsme měli svý dobrý kamarády. A víc si nikdo z nás nemohl přát. Jsme žádný drahý auta, ani lesklý boty a placatý chaty, ale kytary nám každý záviděl. Peníze, co jsme propili, ty jsme v Big Beatu zpátky vyspívali. Repráky byly srdce našich těl. Světla do očí a decibely spálili nás svou sílou. V každém sále se zvednul prach. Nikdo nevěřil, že takový chvíle někdy minou. Ale přesto zůstal v každém z nás trochu strach. Co bude dál, až to skončí? Někdo si vlasy ostříhal a jiný zas bydlí ve zlatém domě, kde gramofony hrajou každej novej hit. Každej jsme asi o kus dál,
ale nikdo z nás přeci nezapomněl. Kolik tu čeká lidí na Big Beat. Světla do očí a teď si pely spálili nás svou sílou. V každém sále se zvednul prach. Nikdo nevěřil, že takový chvíle někdy minou. Ale přesto zůstal v každém z nás trochu strach. Co bude dál, až to skončí? Strach, co bude dál, až to skončí. Milan Kramarovič. Zdeněk Barták. Děkujeme. Díky moc. Ať žije Vroclav.